už dnes trpí pozdě. The wheels of government turn slowly, and unfortunately, many will have to pay with their lives for the system's lack of resolve to do something about this issue. Vládní mašinérie se pohybuje pomalu a za neochotu vlády cokoliv ohledně tohoto udělat bude muset příliš mnoho lidí zaplatit svým životem. You're right, again. So the faster we can put an end to this madness, the more quickly we can get the medication to those who need it most, the suffering and dying. Čím rychleji tedy dokážeme zastavit tohle šílenství, tím rychleji budeme schopni tuto medicínu dostat těm, kteří ji potřebují nejvíce, těm, kteří umírají a trpí. In the coming months, I had planned to travel throughout Europe speaking and putting on hemp medicine seminars. Měl jsem v plánu dalších pár měsíců jezdit po Evropě a dělat semináře o konopné medicíně. But the added demands of leading the hemp movement have made this no longer possible. Bohužel to ale nepůjde, protože mám teď před sebou hodně jiné práce s vedením konopného hnutí. Also, there are now so many people seeking help and advice that I have time for little else. Strašně moc lidí po mně navíc teď chce pomoc a rady, takže vlastně nemám čas vůbec na nic jiného. Traveling from country to country would bring me into contact with thousands of people. Kdybych cestoval z jedné země do druhé, určitě bych se seznámil s tisíci novými lidmi. But if I simply stay home and do articles for the hemp publications and put more information up on the internet, I can reach millions. Pokud ale zůstanu doma a budu psát články pro publikace o konopí a budu zveřejňovat další informace na internetu, můžu oslovit miliony lidí. So I think we'll agree that my time is better spent doing just that. Tak asi budete souhlasit, že bude lepší, když svůj čas bude trávit takto. If you would like more information about what this amazing medicine can do, go to phoenixtears.ca. That's Phoenix, the same as Arizona, P-H-O-E-N-I-X, tears like crying, T-E-A-R-S.ca. The instructions and everything are there on how to produce the medicine and how to administer it properly. Chcete-li se dovědět víc o tom, co všechno dokáže tato skvělá medicína, běžte na internetu na www.phoenixtears.ca nebo konopnamast.sk a najdete tam jednoduché pokyny, podle kterých zvládne vyrobit a užívat konopný výtažek téměř každý. When Jack Herer passed away, it was a devastating blow to the hemp movement. People of Jack's caliber do not come along every day, and his presence will be sorely missed by us all. Smrt Jacka Herera byla pro konopné hnutí velká rána. Lidé Jackova kalibru se nerodí každý den a bude nám všem moc chybět. Now it is left to us to fulfill Jack's dream of seeing hemp used for everything and in every possible way. Jackův sen, aby konopí rostlo všude a využívalo se všemi možnými způsoby, teď tedy budeme muset naplnit my. We must show the world the wisdom in the knowledge that Jack has left behind. Musíme světu ukázat, jak moudré byly informace, které po sobě Jack Herer zanechal. Long live the memory of our Emperor Jack Herer. Now let's make the dream that Jack had for us all come true. Ať žije památka našeho císaře Jacka Herera. Pojďme mu splnit ten jeho sen.
Let's get this plant made legal again and put the world we live in back on the right track. It's time to legalize. Pojďme zlegalizovat tuto rostlinu a postavme zpět zpátky na tu správnou cestu. Je čas legalizovat. My name is Rick Simpson. Thank you very much for listening. Now let's unite. Rick Simpson, děkujeme vám, že jste nás poslouchali. Pojďme se všichni spojit dohromady. Thank you. We'll make the changes together. Thank you very much. Děkujeme vám. Nashledanou. Za rok? Určite áno, určite áno. Ďakujeme. Co to tady cítil? Teraz by som vám rád predstavil jedného z nás, ktorý má priamo len skúsenosti. Všetko vám povie sám. Nech sa páči, privítajte. Čaute všetci! Ľudia, som rád, že ste sa tu toľko zišli. Dúfam, že nechcete ísť žiť do Holandska, ale že budete bojovať. Určite máte niektorí z vás podobnú skúsenosť ako ja. Nebudem vám tu teraz rozprávať o tom, ako som bol 8 hodín zavretý v klepetečke s nadrbaným, ogrcaným ožeranom. Nechcem vám rozprávať ani to, že som si musel vyšľovať šnúrky, tak si dole opasok, aby som sa náhodou neobesil. Že sa ku mne správali na polícii ako ku kriminálnikovi, ktorý vykradol banku, alebo ja neviem, dáme si lanastinku tender za milióny. Chcem vám povedať o tom, ako mi toto znepríjemnilo život. Často som chodil na vysokú školu, kde som mal problémy a chceli ma odtiaľ vyhodiť. Kvôli tomu, pretože polícia posiela pekný pozdrav do školy alebo vášmu zamestnávateľovi, ktorý keď je drbnutý Jacek, tak vás vyhodí z roboty hneď.